vás tady zdravíme. Přišli jsme sem zjistit, jestli tady někdo je, jestli jsou tady nějaký duchové. A nepřišli jsme vám nějak ublížit. Chceme jenom fakt zjistit, jestli tady někdo je, jestli jste spjatý třeba s touhle budovou nebo s nějakýma předmětama tady. Vás tady zdravíme. Jestli tady někdo s náma je, můžete prosím udělat nějaký zvuk? Můžete něčím pohnout? Máte sílu na to, abyste mohli něco shodit, třeba tady z té skříně, z těch knížek, nebo cokoliv ze stolu. Můžete zabouchat, zaklepat, jakkoliv se projevit. Můžete udělat nějaký zvuk, prosím. Můžete nám dát najevo, že tady jste. Byli jste to vy. Můžete to zopakovat. Můžete nám dát najevo, že tady jste. Můžete se přede mnou zjevit? Nebo s něčím pohnou. Údajně tady v té chodbě je nejvíc aktivity. Můžete zhodit nějaký obraz? My to majitelovi zaplatíme, pokud se něco poškodí. Nemusíte mít vůbec. Strach. Ty. Jsem byl já. Slyšeli jste to? Jo. Tam ten diktafon, to bylo tady. Já jsem tady ruky měla, tady mě dostal, chodí v té chodbě. Teď mám úplně mega husinu. A to jsem říkala, jak to natočíš, protože tu chodbu já jsem měla pocit. Můžete tu ránu, co jste udělali, teďka zopakovat? To mě fakt stalo. Že už tady dostal. No to tady odsuď ta rána. Máš zaplý ten diktafon furt. Jo. Tam je ten druhý umack. Tady odsuď šla ta rána. Stojí tady někdo? Pojď sem s tím diktofonem. Tak tady je mega tmavý místo. Co to tady? Tady mají kuma. Je tady někdo s náma? A tak to byla hlasitá rána, že? Můžete udělat nějaký zvuk? Můžete zabouchat? Tak co, kdo půjde tam sám dozadu? No to je černě, já se bojím. Bojí se? Půjdeš sama tam dozadu? No jasně, nebojím. Tam to nedám. Dobrý, tak já tam jdu. Stejně to potečí tady. Thank you.
Jenom sem dojdu, už mám husinu, super. Teď jsem tady úplně sám. Můžete mi dát nějak najevo vaši přítomnost. Jestli mi chcete cokoliv sdělit, můžete mluvit tady do toho zařízení, co je na stole. Tady na to ukazuju rukou. To se úplně těžko dýchá. Je tady někdo se mnou, já vás cítím, že tady jste kolem mě. Cítím to na sobě. Můžete shodit nebo pohnout s nějakým předmětem tady, abyste mi to potvrdili, že tady jste. Jaký je vaše jméno? Já se jmenuji Lukáš. Jak se jmenujete vy, prosím? Kolik je vás tady se mnou v téhle místnosti? Cokoliv mi chcete sdělit, abych věděl, aby jsme věděli, mluvte tady do toho přístroje, prosím. Mluvte tady do toho přístroje, prosím. Pana majitele tady zajímá, jestli tady někdo je, a zajímá ho, proč tady jste, zajímá ho vaše jméno, nechce vás odsud vyhnat, chce, abyste tady zůstali, jen chce prostě vědět, kdo tady s ním je. Nikdo vás odsud vyhánět nechce a ani nebude a ani nehodlá. Chceme jenom vědět, kdo tady přebývá a jak se jmenujete. Ideálně, jestli jste tady zemřeli, nebo jestli máte vztah k nějakému předmětu. Nebo co? Dneska něco ovlivňuje určitě. Asi. Dělej si srandu. Kde je macek? Kde je macek? A něco by měl jako někde. Tak chodíme úplně pod... Smíme být prostí. Ty hlavně otisk. Je tady taková atmosféra, že normálně to je úplně mazec. To je nejlepší ve tmě. Jo, ale je to nejcítit. Nejsi v pozoru, nebo něco, ne? Tam stojíš, se nehybejí. Ty tady stojí jak bubák. No, právě. Jsi v pohodě, mocku. Můžete přijít blíž k nám a promluvit tady do toho přístroje. Řeknete nám prosím vaše jméno. Je tady někdo teďka s náma?
řeknete nám vaše jméno, prosím. Řeknete nám, jak se jmenujete. Něco tady v té panence. Něco tady v té panence. Tady v té panence. Můžete nám něco říct? Panenkou něco spjato. Můžeš nám něco říct? Kde teď stojíte zrovna? Kde teď stojíte zrovna? Kolik je v tomhle obchodě duchů? Kolik vás tady je? Kolik vás tady je? Nám říct, kdo shodil ten klobouk. Můžete nám říct, kdo shodil ten klobouk. Řeknete mi prosím vaše jméno. Hej. Teď se můžeš vyjádřit. Kdy byla ta panenka? Komu patřila?
Víte, jaký je rok? Víte, jaký je rok? Existuje nějaký druhý břeh? Co má společného s touhle panenkou? Co má společného s touhle panenkou? Je někdo tady v téhle místnosti? Ano, slyšel jsem. Mrazí. Je možný, že jsme slyšeli teďka malou holčičku? Kdo tady s náma je? Mě zamrazilo. Kdo to byl? To mluvil nějaký muž? Co jsi řekl? Můžete to opakovat? Řeknete nám vaše jméno.